Jsem proto, aby děti byly vychovávány v biologických rodinách. Nebrání-li tomu závažné důvody. A naopak, rodiče by měli mít právo vídat své vlastní děti. Jako europoslanec chci hájit zájmy dětí i rodičů nejen z České republiky, ale i z celé Evropy. Vždycky se snažím udělat v daném případě maximum. Proto jsem rád, že mě v mé iniciativě podpořila řada kolegů napříč politickými stranami a frakcemi. Děti patří biologickým rodičům a pokud je to možné, mají u nich i zůstat. Jmenuji se Tomáš Zdechovský a jsem poslanec Evropského parlamentu za Evropskou lidovou stranu. Líbí se vám, co dělám? Sledujte mě na sociálních sítích. Vážím si vaší podpory.